Ale tamhle chodí důchodci, ne? Jo, asi důchodci tam chodí, no. S důchodcema na pivo tam chykábení. Ale my tady sedíme zase. Já už jsem takový důchodce, že už skoro vůbec nemůžu chodit. Tak tam on říká, no bratr už není, tak jsem jí dal, co jsem našel, vysvědčení od bratra, jo. Ty jsi našel jeho vysvědčení? No, na půdě, no. Tak jsem jí to dal a říkám, já to nic. Kapři, ty vole, skoro 6. Jo. Pane, jo. Zde půl pracete. 300. To je fakt, to je No, a kolik máš těch kaprů? 2? Za 600? No, 586. Co mu dal? To ještě, Míro, ještě tebe si tady Ne, mě neber. A ty jsi už jak ženská, prosím tě, dej pokoj. Mě neber, ty vole, pak mě dáme. Já si tě neberu. to spočítám. Se jde vylejt? No, že prej už to nevydrží. Jo, tak. Já mám asi 4 starý cenu. Já jsem ho tenkrát zrušil a ona říká, Miroslave, kdyby si ten křížek jako obnovil, tak tady je špendegel, že jo, jako. Jo, jak jsem Yes.